Další z řady významných investorů ze zahraničí se připravuje ke vstupu na krajskou průmyslovou zónu Triangle u Žatce. Japonská společnost zde chce prostřednictvím své české pobočky začít vyrábět kalené ocelové dráty pro výrobu pružin, dále používaný v automobilovém průmyslu. Minulý týden se na krajském úřadu dolaďovaly podrobnosti připravované smlouvy mezi japonskou společností a Ústeckým krajem. Japonské hosty přijal statutární náměstek hejtmana Stanislav Rybák spolu se zástupcem ředitele krajského úřadu Jaroslavem Pikalem a manažerem strategické průmyslové zóny Triangle Jaroslavem Krchem. Japonskou společnost reprezentoval v Ústí nad Labem pan Shigeru Mizoguchi, předseda představenstva a generální manažer. Přítomně byli rovněž zástupci dalších zainteresovaných firm z České republiky, Japonska i sousedního Německa. Společnost bude stavět po podpisu smlouvy pravděpodobně v druhé březnové dekádě v jeho východní části Trianglu v takzvaném Staňkovickém rozptylu. Japonský investor tu bude mít pozemek o velikosti přesahující 5 hektarů, kde vyroste výrobní hala se zázemím a kancelářské prostory. Záměrem investora je najet plnou výrobu v horizontu 3 let, zatím s cílovým stavem 40 zaměstnanců. Celková výše uvažované investice se bude pohybovat kolem 442 milionů korun. V Evropě se Japonci vybírali v Německu a ve Francii. Nakonec je nejvíce oslovila průmyslová zóna Triangle s kvalitní infrastrukturou.